Takže ahoj, já vás vítám u tohohle videa. Nejdřív se chci omluvit, že nebyly žádný videa, ale neměla jsem moc čas a ani jsem neměla nápady, ale teď už budu točit. Taky vám chci ještě říct jedno. Budu rušit LPS Love, nevím, nějak mě to nebaví, stejně jsem to ani... No to je jedno, prostě ji ruším. Ale teď už k tomu hlavnímu, co je na tomhle videu. K Vánocům jsem dostala celkem 4 pečopáky, takže vám je tady chci ukázat. První je tenhle pásovec, přesně nevím, jako ještě jméno ještě nemám pro nikoho, jenom pro jednu, tu poslední. Tohle je teda pásovec a to je první pečopák, kterýho jsem dostala. Pak jsem dostala tuhle lasičku nebo fretku, já nevím, co to je, spíš asi lasička, která je asi valentínská, protože má tady ty srdíčka. To je holka, tam to byl kluk. A ještě teda taky nevím jméno, ale je úplně krásná. No, takže jdeme dál. Pak jsem dostala tohohle pejska, nejspíš asi Yorkshire. Je celý takhle hnědej. Jednobarevný, ale je taky moc hezký. No, jednobarevný ne, má ty oči. Buď holka nebo kluk, já fakt ještě nevím, podle toho, jak se mi to bude hodit. A jdeme na toho posledního. Posledního LPS mám asi úplně největší radost. Hnedka uvidíte proč, protože... Vydržte... Je to takováhle nová LPS Doga. Možná ji znáte od LPS Lucky jako Zouví, nebo jak se tam jmenuje? Ta se je grabena, má takhle ty řasy, které jsou úplně nádherný. Je celá teda růžová, jenom uši má tmavší. A pak má zase světlejší tlapky a tady má takhle tmavší břicho. A to je teda nová LPS Doga, ta se jmenuje Angie, je to holka samozřejmě. Nechápu, jak by to mohl dát někdo jako kluka, když má takovýhle řasy. No, je to prostě holka, jmenuje se Angie. A to se bude hodně ve videích objevovat, protože jsem si ji strašně oblíbila. Takže tohle byly všichni ty LPS, které jsem dostala k Vánocům. Samozřejmě jsem nedostala jenom LPS, dostala jsem třeba i takovou velkou sadu gumiček a prostě takovýhle věci. Ale to už je jedno, to už vás asi moc nezajímá. Takže tady to jsou ty LPS teda. Já doufám, že se vám líběj. Zaostříme. Já mám teda největší radost z té dogy, nevím. Prostě 4. doga, to je úplně úžasný. Takže každopádně doufám, že se vám tohle video líbilo a omlouvám se vážně, že dlouho nebyly videa, ale zase začnou a budou, nebojte se. Takže ahoj! Sakra. Je povedená zkouška o konec, ale to je jedno. Ahoj!